Takže čau lidi, já si u dnešního dílu naše Shakes and Fidget. Tak tady je první svět, svět 3. Furt zkoušíme to chvatnici. To je ještě bandit, a nevadí, pustíme dál. Sorry, mám rýmu, protože fakt byl týden pryč, ten čtvrtek, to se dost nachladilo ve Zlíně. Tak, tam si to další výčet na stresu je to 3, že to mám každá 123. Co? Jo, vlastně soráč. Sorry, špatný heslo. Tak, dobrý heslo. Myslím, že to vůbec no tak, se podíváme. Hulka, aha, se lepší. Včera jsem získala tady tu krásnou hulku, moc se mi líbí. Prostě zlá. Je fakt, než moc se mi líbí, jako, ale je fakt mega dobrý. A ježiš. Blbec. To borec. Dobře. Dobře, domejku. Ježiši, teda jsme za ten kalka, to je no nějaký slabý proud, když jsme určitě vyhráli. Čína. Aha, jsem zapomněl. Bych pošel 17 000 krásně. Ještě nedám. Dobře. Tak, zkusíme z podzemíčka, proč ne? Musíme to dát. Konečně, po dlouhé době. Ještě další podzemí. Protože už nám nepad žádný epic. Je fakt škoda. No, co jsme dál. Lidi dneska k nám přišla další stovka. Že máme si, že taky 4 stovky, to je fakt super. Já co dál. To je 1, 4, to je 150, ano. Co 4 títka, tady ještě jedna pálka, to je ještě ten dneska přistoupil. Ještě tady ten dneska přistoupil, musím. Ten už je to takhle dávno, no. My se pustíme zase, že praxi svět 3 CZ. No a lidi se zase dostala ten svět 8, aha, 27 celý. Štěstí, tam je, co je to, rukavice. Nevím, k čemu bude, no. Síla, to je tam celkem dost, má to dost obrany, že ale já musím se na obranu. Budeme se pět do čaráku, já to se má být. Jdeš super. Fakt super. Tak jdeme natáčí, už 4 minuty. Musím si nějaký podzemí. Tak, čtvrtýho. Co jsme mohli dát? Už nám pošta. Super. Tak jsme super ne, půlánka, super. Super, žák. No tak to by šlo, no. Pašmení. No tak super, no. Domek. A jo, to je na jen světě, dobrý. Tak, si podívám, co tu máme. Tady je 5, kde je naše legenda SF. Tak. No tak. Podívám
tady zbrojerně, tady to skoupíme. Když to nemám takhle dost, a třeba ještě to obratná, nemám, ještě 30 to bude dobrý, a to popadají málo. Inteligence, to už teďka si nechám, že to moje, ještě tady máme čarák. Se podíváme, co máme, co nám tady nebuzí, škoda, ale elixír, krásně. No to je super, elixír, dneska je vždycky víkend, není? Není, už jo. No. Není. Aha, lepší věc, ale naše jsou. Škoda. Tak, s tím se děje, super. Super. A musíme zjistit na to, na podzemku. Ano, ne, nic. Dobrý, no. Prostě 29. pozice, no to super. Gana Swallow a Ditch Bonnever. Čau, Bonnever. 50 je dobrý. No, smrtka, pořád to můžeme dát. To je fakt kousek, kdybychom jí dali takový skryťáků, bychom ho možná i dali. Ne. Přítel běsů, 200, a tak, luk, 48, a lepší. Vezmu tohle na zkoušo. 4000 zkušeností, začíme 6 minut. To je 17. Kde jsme byli na mobilu. No, tak tady mám spíš čas, ale 37 000 pozice, to je super. A jeden server, to je super. Proti nějaké 14. Super. Mohla být slabá, ale protože bude dost, říká. Jenom to prostě. A jsem všichni zbraní nebo něco. Jsou nějaké rukavky, jsou lepší, jak tak no, jsem si dověděl přece, no a to mám hrozně lepší. Čekajte, natáčíme 7 minut. Jsme kde první. Třeba masakr, nikdo ne, masakr ne, 16, je to Tommy, Silvišek a X Encorek, mám asi jako první, co? Ten 1000, to se dá koupit, ukaž se, když má 1000 hrub, co mám taky, co taky hrub možná jde, no možná, vlastně bylo 16 už je. Že jsme to snad. Co mi dnes dá? Co je Z? Prostě je, no. No už je. No to jsem čekal. Že to nedržíme účet. Můžeme si postavit čekal. Co to píše? Co? Ty si to myslím Petr. Čekaj, Petr nešpal. No, tak. Budeme asi třeba posmíkáme, jako spíš jako, budeme za toho válečníka. No, teď si připojit se Gmail, budeme třeba, no, tak e-mail, třeba, já fakt nevím, třeba Putin 1, co to je? A to je debil. No, crazy, voda. A jestli to bude. Tak. Už jsme tu už jsme tu jaká stata pozice. No, teď pozice, že to není čtvrtka. Je tu jsem tam ta tucák. Čau, tucáku. No, tak si to dáme nějakou odchylku. To není čtvrtka. Dneska to bylo založené, takže ještě to není tak dobré, ale já doufám, že jednou kdo je první.
fakt dobře, by mi pomohla. Si koupíme nějaký štít, tady je lepší. Tam všem dřevna koupíme oba. Koupíme nějaký věci, starší. Koupíme. Je tu pošta. Opravdu silva. Jak bych to neříkal. Tak se podíváme, to by byl ten nějaký kouzelník. Instagram, jak to neříkal. Pěkně, no. Tak, to je fakt super, jsem tato tak je první. Tak je Sleeping Forest. Dobrý, to mají do scénu. Celé jsem i první, že jo. Čtvrtá. Plně si 2%, to je dobrý, třeba mě taky pozvali. No. Prostě počkáme, to houbička, takže se rozdělím se do houbičky. Houbičky, no, to místo telefonka nabízí 320 místo, jsem se houbiček, no to je dobrý, velmi dobré. Abych tento svůj hospodářský život ukončil. A čau čau.